Zdarec, všichni, vítám vás u 12. dílu naší série Sofia Mapy. Omlouvám se za včerejší pauzu, ale byla tady spousta práce, kterou jsem chtěl prostě mít hotovou, takže jsem ji udělal. Takže hodně, hodně dobrá zpráva, teda pro mě, že zase mám co natáčet. Teď špatná zpráva. Tady tato silažní jama. Vůbec nevím, jak funguje, ale vypadá to očividně, že žádné lisování ani kvašení se tady nekoná. Aspoň podle, já nevím, jako jezdil jsem tady po tom chvíli a nic se neobjevilo, takže ještě bych chtěl vyzkoušet zajet tady se sbíracím vozem, pokud se něco neobjeví. A pokud se nic neobjeví, tak tady chci najet s nakládačem. A tím nakládačem zkusit odsud něco vyndat. Protože jako asi nevím. Nějak to tady na nic nereaguje, takže nevím. Reagovalo to naposled, když jsem tady byl s tím sbíracím vozem, takže to ještě vyzkoušíme. Další věc. Koupil jsem si nové pneumatiky na traktor. A ne, nejsou širší, jak jste mi psali na Facebooku. Fakt, nejsou širší, věřte mi. Takže tak, nebudu říkat co, hádejte a možná to uhadnete. Další věc, která se změnila. Tím, že jsem tu včera jakoby nenatočil žádný díl, tak to znamená, že jsem tady 2 dny v kuse vozil slámu. Takže veškerou slámu máme uskladněnou tady v hangáru. S výjimkou 2 polí. Máme tam ještě 2 pole, ale jsou to ty malé, které budou za chvíli hotové. A já jsem se rozhodl, že bychom mohli vyzkoušet udělat si z nich balíky a ty balíky tady prodat. Takže seno, které máme uskladněné, budeme používat na podestilku plus na krmnou směs. A vlastně všechno, co nám zbytek ještě, co tam máme, tak to zbalíkujeme a prodáme za penízky. Mimochodem, co se týče peněz, vidíte, že mám 83 tisíc. Neměl jsem vůbec nic v minulé epizodě a teď mám 83. To je z toho důvodu, že... Moment, já se tam zajedu traktorem. A trošku si to slumím. Tam bylo slyšet. Tak. Moment, ještě se na něco musím podívat, takže... Teď se to možná na chvíličku kousne, ale... Jo. Já mám totiž takový pocit, že jsem měl slumenou hru. Dobrá, teď by to... Jo, teď je to OK. Takže teď byste měli slyšet líp ten traktor. Tak. Zajedeme nahoru a stalo se to, že tady já jsem tady vlastně jeden den a jednu noc v kuse vozil tu slámu a stalo se to, že se nám to zkvasilo všechno. Ono se nám to sice zkvasilo, ale vám to ukážu. Tady tahle první část, úplně stejně jako na Kochanově, se změnila v hnůj, takže to jakoby schnilo. No a tady odsaď až dozadu, už je to zase úplně normální silaž. Takže já bych chtěl, v tomto díle bychom si vybrali ještě nějakou silaž a hodili do bioplinky, protože bioplinka už jede. Už nám vydělává penízky, takže tam bych ještě něco doplnil, tím bychom si vydělali na nakladač. Co se týče nakladače jsem stahoval nějaké asi 3 nebo 4 jsem zkoušel. A pak jsem se fakt nasral a zjistil jsem, že úplně nejlepší bude tady ten originální Liber. Protože nejhezčí je jako jediný funkční, má jako v klidu zvuk. Já nevím, jako nevidím v něm nějaké, nemá žádné speciální funkce, že by šlo otvírat dveře a rozínat každé světla, každé zvlášť a přepínat funkce řízení a takové věci. Ale to mi třeba vůbec nevadí, takže to nebudu řešit. Takže tak, koupíme si Liber, který stojí 85 tisíc a teď mám 83. Takže tam ještě doplníme ještě bioplinku o tak 2 lžičky, nebo 1 možná, myslím, že to vyjde s 1 dokonce. Takže tak. Doplníme si to hned a jdeme si koupit ten nakladač. Až si koupíme nakladač, tak... Jo, moment, kde jsem dal to rameno. Mimochodem to rameno hned prodám, protože já nevím, jako vůbec to je úplně kentus. S tady tím pracovat je úplně hnus, že s tím pracovat nebudu. Hned jak si koupím nakladač, tak tohle půjde pryč. Je fakt hnus tohle. Úplně debilně se s tím pracuje a nebudu s tím pracovat. Takže tak. Jinak co jsem tady chvíli nakládal, tak jsem se rozhodl, že možná asi si zajedu do obchodu a koupím si joystick. Protože by mě zajímalo, jak se s tím pracuje.
Mohlo by to být fajn docela. Takže já si musím pro tu silaž zajet až tady, že? Tohle zase funguje opačně, nevím proč teda jako. Tak, jo. Dolů, ty vole, jsem tady potom jezdil snad hodinu. Já jsem těch lžiček musel prodat, já nevím, za jednu lžičku je 2000 nebo kolik. Což je i tak dost, jako mimochodem, je to fakt dost. No ale přesto všechno jsem těch lžiček musel více než 40 převést. Takže dokážete si představit ten záděr, že? Co jsem tady musel protrpět. Tak ještě kousek, jinak tady to ovládání tou myši je fakt docela jakože nepřesné. Jakože dost nepřesné. Tak 85 175, to znamená, že musím zajedem k obchodu. Zajedeme si k obchodu, tady tu sračku prodáme. Ano, říkám sračku, protože to je sračka. Prodáme a jdeme do toho nakladače. Minule, v minulém díle nebo v předminulém díle jsem omylem zase jako největší vůl koupil ty vidle takové speciální. Agram se jmenujou, jo, tamhle leží. Takže vyzkoušíme na tom nakladači a doufám, že teda budou fungovat. Tak, tohle tady někde nechám. Tak, a s Bohem, už tě nechci vidět. Tohle na traktor nepatří, takové věci. Tak, garáž. Prodat, prodat. Čau, prodat. A je to pryč, už to nechci vidět. Mimochodem, možná, že prodám i ten obraceč, ještě nevím, teda, nemám to 100%. No, už jsem se lekl. Nemám úplně 100% ověřené, jestli to obracení, jako na co to tady je v té hře celkově. Ale pokud to nebude k ničemu, tak to samozřejmě prodáme. Tak, jdeme na nakladač tady. No, vida. Jdeme se ho vyzkoušet. Já si myslím teda, že je pěkný. I ten model je pěkný, je jakoby reálný. Já nevím, mě na tom nakladači nějak extra nic moc nechybí. Ten introš samozřejmě je jako, ale jako jo, není škaredý, pěkný introš, já to neřeším. Budeme fungovat tady tím. A Liber je značka jako kvalitní, takže není problém. Tak, kde máme tu? Tady je. Já bych jako první možná zajel do hangáru vyzkoušet, jestli nám to nabere tu to seno a slámu. To by možná nebylo špatné vyzkoušet si. Ty vole, co to je? No i ty hadíce tady jsou teda vedení, hydraulíky, pěkně uděláné docela. Takže to nebudu řešit, nechám to tak. Ty vole? To tam nejde? Ježíš, to je nějaká jiná úplně, to jsem nechtěl tady tu. No jasně, to je nějaká, ty vole. Já jsem si ji popleč s... No jasně, to je na to, na... Na čelní nakladače, no jasně, no tak to je jasné, že to nebude fungovat. Já jsem chtěl tu modovanou a to by měla být... Tadle, Agram. 3800, jo, já jsem to poplet. Jo, tak to už nám půjde, super. Takže další fejlík hned do začátku, ale to musí být, jinak by to byla nuda, si myslím teda. No, ta už vypadá, je i větší, že, a hlavně. Tak. Nevím, proč to teda je furt opačně. Jak kdybych vykládal, tak bych to myši jel doprava, dolů, jakoby. A když jedu doprava, tak ona se zvedá, to mi sere trošku. Já se než si na to zvyknu, no. Chce to ten joystick, já bych chtěl vyzkoušet ten joystick, fakt, jak to funguje. Takže zajedem do hangaru. A já si chci vyzkoušet tu slámu. A tohle se to otvírá, super, máme otevřeno. Ty vole, to je nachystané na nějakou vraždu. Ne. Jinak zkoušel jsem stáhnout jiné potingry tady ty, Jamba. Jestli tam není nějaký fixnutý, že by tam ta hydraulika byla jako dodělána nebo upravená.
A stáhl jsem dva a všechny byly úplně stejné jako tady ten. A každý se jmenoval jinak, takže jo, super, díky autoři. Tak, jdeme na seno. Hezky, takže to funguje. Ono se to nabralo už tady. Tak to je pecka. Ty vole, tady to zvedání. Vysype se to super. Takže jo, vypadá to, že pokud jde tráva, tak půjde určitě i seno, že? Tomu věřím. Ale nicméně, jdeme si to vyzkoušet. Ty vole, to je strašně... No, to půjde. Jo, půjde to. No, jasně. Tak to je super. Tak jo, tohle bude fungovat. Já si zkusím, asi to vypadá ve hře poladit trošku rychlost toho, té hydrauliky, protože třeba tady to vysunování je strašně rychlé, stejně jako na klapění lžíce je úplně brutálně rychle, to stačí jenom trošku pohnout myší a hned to letí. A naopak, když jedu tím ramenem nahoru dolů, tak to jedu myší přes, do prdele, tak to jedu myší přes celou podložku a stejně je to málo furt. Takže tohle je trošku nevychytané, no ale to už jsou maličkosti. Tak, a co já bych chtěl dál udělat? Já bych chtěl... protože mi to tady fakt hodně překáží. Ty vole, ono to jede 40? Tak to je jako nějaký rychlý nakladač, já si myslím, že víc než 30, no 35 by jedna měl. Já bych potřeboval tady tu přední část, jakože hnůj. No, jasně. Převést do hnojiště. A teď nevím, jestli... Já bych to vyzkoušel teda vysypat do toho flíglu. Jestli by nebylo lepší to... Tady se píplat normálně s flíglem a... Takže to nepůjde? Aha, to tam nejde. Ach jo, já jsem si myslel, že to tam půjde. No to je jedno. Ty vole, když to tam nejde, když do flíglu by to mělo jít, ne? Moment, když se kouknu na ty originální, tak jo, není tu hnůj, aha. Tady taky ne. Takže hnůj se nedá převážet? Ty vole. A jak to udělám, když si převez hnůj? To nejde? Jedině v tomhle? Moment, tady je něco. Jo, tohle je na hnůj přímo. A to je na itraner. Aha, ne, to je rozmetadlo, ty vole, co kecám, to je rozmetadlo. No, takže převažet hnůj asi nejde očividně, to musíme jedině takhle ručně furt vozit jako blbci. No, uvidíme. Něco převezeme a uvidíme, jak to půjde rychle, každopádně do jedno lžíce se vleze 6000, což je fakt hodně. Takže ono by to teoreticky vůbec nemělo trvat dlouho, že? Tak šup. Jinak. Abych měl jistotu, 22 000. Ale, když to dosypu. 24 000, takže jo, přibývá to, normálně to přibývá do hnojiště, takže super. No, vypadá to, že hnoje máme úplně brutální množství ne, ale máme docela velké množství nebo zásoby hnoje. Což je jako taky dobře, sice bych byl radši, kdyby to byla siláž, ale když to jinak nepůjde, tak nevadí, jako máme i tak docela dost hnoje a pole jsou velké, takže můžeme pohnojit. Jo, to ubývá rychle, ty vole. No z toho důvodu, že tam se strašně blbě jezdí, když tu hromadu musím přejíždět. A kdyby to bylo v reálu, tak stejně bych to musel první vykopat a pak bych se dodoloval až k té siláži, takže tak. Ty vole, trošku mi vadí, že ten nakladač jezdí 40 jako. Já si myslím, že by neměl jezdit 40. No to pak je zbytečně rychle, že? Tak, dolů. A jeden pro další. Jinak tady pracovat s tímto nakladačem oproti čelnímu nakladači je úplně někde jinde, úplně, ale úplně, jakože fakt dvakrát rychlejší, co dvakrát, čtyřikrát rychlejší práce s tady tím.
přehlednější, je to pěkný vyhled z kabiny. Takže fakt je vidět, že ten nakladač je koncipovaný k téhle práci a není to jenom nějaký přívěšek k traktoru. Ty vole, s tím joystickem by to mohla být docela prdel, jakože. To jinak, mimochodem strašně mě láká, jako neříkám, že si to teď koupím, ale já si to během tohoto roku koupím. A tím pádem by i ty videa byly jakože o hodně kvalitnější. Fakt mě zajímá Oculus Rift. No. Já ještě nevím teda, ještě jsem to nějak nezjišťoval, jak je to s kompatibilitou počítačových her, když to propojím normálně s počítačem ten Oculus. Jestli se to dá propojit s jakoukoliv hrou, nebo ta hra musí být přímo nějak v jiné verzi, nebo prostě něco. Ale pokud zjistím, že to bude normálně kompatibilní, že prostě spustím přes Oculus tady Farmingy. Ty vole, tak jdu do toho asi. Jako protože ta hra musí být úplně luxusní, úplně o něčem jiném. Jakože vy si pohybem hlavy můžete normálně rozlížet jako ve hře. Jako samozřejmě pro vás je to, taky by to bylo trošku něco jiného, tím, že bych se rozlížel jako kdekoliv, tam, kde potřebuju, bez omezení, aniž bych musel tady držet myšku nebo něco, držel bych se volantu a fungoval. A pro mě by to bylo absolutně luxusní herní zážitek, jakože bych byl přímo ve hře, jo, protože to si nasadíte takovou blbost na hlavu a jste přímo ve hře, takže tohle taky myslím, že by mohlo být hodně luxusní záležitost. Ty vole, s tímhle se pracuje jedna radost, fakt. Jakože tohle je taková pomoc, ty vole. Jinak, tento nakladač má i... Jo! Za tenhle nakladač můžeme připojit i vlečku. Takže nějaké lehčí příslušenství si myslím, že by mohl zvládnout. No vida, už nám to ubývá, ještě tak jednu, dvě. Nebo jednu? A je to. Jinak, co teď potřebujeme? Já bych ještě doplnil bioplinku a koupil bych si lis. Slisovali bychom jedno celé pole. Udělal bych to po jednom, protože já nevím, zase opět, kdo sledoval Sofiho V1, první sérii mojí, tak tam jsem slisoval 3 pole, nebo 2,5, a ta hra se tak zalagovala, že jsem to musel jakoby, musel jsem to přetrpět a musel jsem ty balíky odvést, a jakmile jsem je odvezl, tak jsem zase fičel na 60 fps, takže nebo 80 fps, nebo 100, jo. Ale zalagovalo se to úplně brutálně, úplně prostě na 5 fps mi to jelo ta hra. Jo, a když jsem to odvezl, tak už to bylo lepší, takže to musíme udělat tím stylem, že vždycky zbalíkujeme jedno pole. A pak ho... Já jsem nabral siláž. No, nevadí, tak ji šoupneme hned tady do bioplinky. Aspoň bude zasobena kvalitně. Jinak díval jsem se na nějaké videa, a jako ta bioplinka to je hodně rozšířená, hlavně ty vole v Německu, tam to fičí jako prase. Tam jsou silážní jámy úplně obrovské. Tam jsou prostě, tam je 8 silážních jam. Jo, a naproti ním je taková vysypka stejně jako tady, takový kontejner. A prostě tam jezdí nakladač nahoru dolů, který je speciálně určený jenom pro tuhle práci. A prostě jenom jezdí každý den nahoru dolů. Naloží, vysype. A takhle jezdí furt dokola. Takže jo, není to jenom jakoby nějaké extra výhody ve hře, ale prostě to tak je. Ty vole, 8000 za jednou říci, tak to je pečka. Takže kolik stojí ten list, který my chceme? Já jsem si stáhl teda moudovaný. A je to tento case. 128? Jsi až prdel, ne? Jsi až kozy, kolik stojí ten originální? To stojí taky? No to stojí... Ty vole, taky 128. Tohle je. Ty vole, takže bych koupil... Je tak tohle hřiší, to je masakr, jako. Ty vole, mě se nechce kupovat ten na ty kulaté. Já si myslím, že na ty hranace to... Nebo na kulaté?
Jako mohla by to být změna, protože já jsem vždycky... Ale to bych nechtěl New Holland. To bych chtěl taky Case. A nebo jo, dáme si New Holland, jako proč ne? Jo, tak jo, uděláme trošku změnu a uděláme si kulaté balíky. Protože kulaté balíky... Ty vole, ale já jsem je jednou dělal a kvůli něčeho jsem je přestal dělat. Já už nevím proč. Proč jsem je přestal dělat ty kulaté balíky? Zase si láš? Tak ne, že by mi to vadilo, jakože fajn. Myslím, že si láže dost, tak to je fajn. To je hodně fajn. Tak a my potřebujeme, ty vole, my ještě potřebujeme koupit krmný vůz a příslušenství veškeré. A tak jako ta sila, že je tady dost, takže bych to až tak nehrotil možná. Tak. No, krásných 19 000. Za dvě lžičky, nádherná práce, tohle by mě bavilo. Koupil bych si dva joysticky místo jednoho, nebo někdy stačí nakladači, stačí jeden si myslím. Ty vole, to by bylo ráchod jako. Teď už bereme hnůj. Super, ještě troška tam je. To by to ještě zabereme na příští várce. Jinak mám tady kafe, samozřejmě, bez kafe nehrajem. Kafe musí být. Výborné. Takže takhle, šup dolů. Výborně. Ty vole, vždycky jak hraju farming, tak mě nejvíc baví jezdit s nakladačem. Nevíte proč? To je strašná zabava, podle mě. Kdyby nebyla taková piplačka s těma balíkama, tak bych prostě dělal všecko ručně, ty vole. Ale to jako... Naberem hnůj? Jo. Takže nabrali jsme úplně všechen hnůj, co tady byl. Což je hodně fajn. Takže teď už nezbývá než... šoupat všechno do bioplinky. Což... Vole. Mě to strašně vadí, že to jezdí tak rychle. Takže co znamená, kolik my máme hnoje? Kolik my teď máme hnoje? 52 000 litrů hnoje a 25 000 litrů močůvky, takže fajn. To si myslím, že je hodně fajn. Všechno se nám tady krásně hromadí. Teď už to vypadá, že i penízky. Tak jdeme na tu silaž konečně. Kolik nám ubylo? 76%, takže nám ubylo 20%? To není moc teda. Jako na to, že půlka byla hnůj. Nebo teda jako z těch 20% 15 bylo určitě hnůj, takže já myslím, že jakože peněz je tady ještě dost v té jámě celkově. V té jámě lvové. Tak. Další pan na holení, 28, už se nám to plní, takže taky nemůžete jakoby věčně vozit ty prachy do bioplinky, ono. Ono, vlastně ta bioplinka má nějaký limit svůj, a když ho překročíte, tak se prostě stopne. To je jako taky dobré, že jakoby nemůžete najednou vydělat 2 miliony nebo tak. Což bych chtěl každý, ale jako asi to nejde úplně takhle, no. No vidá, ty vole, to bude plné za chvíli. A máme 36 000, takže... Já si myslím, že ty hranaté balíky si nepořídíme, asi to tak vypadá. Že budeme muset... Nějaký limit tady je, čověče. Zkusíme ještě tuhle, to bude asi poslední, tak vypadá. To tak vypadá, ty vole, že bychom udělali ty kulaté. Že by? No jasně, máme plno. No ono to teď bude, já tu chvíli počkám a ono vlastně se to ještě
ještě doplní. A když půjdu ven, bude se to doplňovat? Jo, bude. Takže my máme 42 tisíc, takže... Jo, trošku to přibývá, no. No a za to si nic nekoupíme, ale... Co tady máme? Já bych to teda asi viděl na ty kulaty, protože to všechno stojí o polovinu méně a my teď potřebujeme šetřit peníze. Koupil bych teda, ale case, protože přímo tady ten list jsem viděl od case, takže bych koupil case a sbíráš na kulaté balíky. Ty vole, k čemu je to balení tady? Snad mě sbírání balíku, no tak to pochybuju, jako v čem. Které se pak přemění na silas. Jo, takhle, když dělám trávu, když po... Cože? Nemůžu z trávy udělat silas? Já můžu z trávy udělat silas tady tímto způsobem, že to zabalím do toho balíkovače a... A z toho se stane silas? Děláte si prdel? Ne, fakt? Ty vole, tak to stejně se skoupíme. Líst na kulaté balíky už jenom kvůli toho, abych to mohl vyzkoušet. To mě zajímá. Ono to zase jako není drahé, že? Ono to vyjde na... no, jak se 30 tisíc, takže... A když ušetříme... Ty vole, když ušetříme hromadu peněz za ty lísy a za ty sběrače, které jsou dražší, tak nám zbude dost peněz na toto. To vypadá dobře. Jo, takže tohle bych si chtěl vyzkoušet. A kolik my máme? 26 minut. Co bysme... No já už nemůžu prakticky dělat teď nic. Chtěl bych nějak, ty vole, jo, já ještě počkám, až se to dosype. A chtěl bych vyzkoušet nabrat ještě tu silaž, která je v té velké jamy, protože tam je to jako docela sere, no, tam je docela dost té silaže, já bych ji chtěl prodat. Nebo využít nějak, a ne, že by tam zůstala jenom tak. Takže to vypadá, sednu zase zpátky do nakladače. 20%, ach jo, šupej. No jo, jde to, to už bude za chvíli. Každopádně, chtěl bych teď zmínit, když máme ještě nějaký čas, teď. Když čekáme, než se nám to dosype. Sobotní stream byl úplně super a říkám to na rovinu, že si nepřeju, abyste nějak hejtovali ostatní streamy, nebo nějaký jakýkoliv jiný stream, který se koná ve stejnou dobu s tím mojím. Nebo i když se nekoná, zároveň s tím mým. Tak nechci, abyste někde prostě spamovali, že, nebo prostě, já nevím, proč jste konkrétně o Jirovi CZ někteří psali, že Jiru v stream je na hovno. Jako nevím proč, co to je za blbost. Ti lidi, kteří fandí Jirovi, taky by mohli napsat, že můj stream je blbost. Ať jdou všichni na ten jejich. Což se mimochodem stalo, ale to je vedlejší, ale... Já nechápu, jak Jirové fanoušky, tak i ty moje. Proč někteří fanoušci přišli na můj stream a začali psát, pojďte k Jirovi, tam je to lepší? A naopak, proč někteří fanoušci ode mě šli k Jirovi a psali tam, že můj stream je lepší a jdou na můj. Co to... Jo, jde to nabrat. No, já bych chtěl vyzkoušet. Ty vole, jak to udělat? To budu všechno převážet? Se mi moc nechce. Počkat, zkusíme... Jo, já vím, co zkusíme. Zkusíme teda do toho. No jenže ono je to řezanka, ono to není sila, že ale řezanka, že? Co s tím? Tady to vysypat asi nepůjde, že? Když to vysypu, tak za to nic nedostanu. No, vlastně to nejde. I to by bylo moc růžové. Ale já bych mohl, co bych mohl? Krávy to taky žrát nebudou podle mě, protože ty chcou siláš. Takže vysypat to do vleku a přes ty vleky to převést. Ty vole, to budu všechno jako takhle vozit, jo. To snad ne, jako. No, tady to jde, no.
Ach, a jestli pes sedí do vedle, šulí, ne. Takže možná východisko je to, že to, co tam je, tak převést do té malé jámy. Ty vole, proč se tam nejde normálně ujezdit a přikryt? To je seré jako docela. Dlouhá je. Nejde to ani s tím nakladačem pojezdit nějak. Lisování. Jak to, že teď se mi to objevilo? Moment, běž pryč. Nechcu. Teď se tam objevilo lisování, ty vole, tak tomu ne... Ty běž pryč? A když to zavřu, tak se to bude plnit? Bude. Ne. To je čoula. Takže jedině takhle, nahoře, když to budu mít. Já to zkusím jezdit teda nakladačem, jestli, nebo budu tady asi chvilku jezdit, jak to vypadá a uvidíme, jestli... Ty vole, však já můžu ubrat rychlost na tom. Moment, já jsem blbec, když mi to nenapadlo. Který to je, tento? Jo, tento to je. Takže já si to můžu krásně tady... No, vida. Já si to můžu krásně poladit, já jsem blbec, že mi to nenapadlo na drive kontrolu, protože ten drive kontrol je úplně... kouzelný. Já si tady nastavím rychlost. No, 12 a můžu pod plným plynem si dělat, co chci, ty vole, ono se to nalisuje. Ono se to nalisuje, že jo? Proč je to takové zabugované tady, to mi docela sere. Jinak je tady 360 tisíc litrů, ty vole, takže to... Tu máš 10, 6, 12, 18, ty vole! Se takových 35 a 30 lžíc? Ty vole, proč to nejde normálně slisovat? Moment, ještě zkusím, když to tady nechám, tak zkusím ještě zajít pro traktor, jestli náhodou... ale to je zajímavé, že na tom nakladači se to objevilo hned. A s traktorem ne. To je jako fakt zajímavé. No když už beru ten traktor, tak tam rovnou zapnu i ten... I ten Pottinger, jestli náhodou s tím Pottingerem se... Ježíš, já jsem ho nechal tam nahoře, já jsem blbec. Ty vole! No, 32 minut. Dneska to bude mít, budete mít zase trošičku prodloužené. Protože mám dobrou náladu. A ne, mutíkej, ty vole, tohle chození pěšky. Musím si koupit... Jak to, že 18 000, když tam bylo 25? Ty vole, to se furt plní? Jo, to je z bioplinky! Takže tohle je... Ty vole, máme hromadu močovky, jakože. Máme močovku z kráv, vlastně, a pak máme ještě močovku z toho, z bioplinky. Ty vole, máme tolik močovky? Takže, jo, já bych si chtěl koupit nějaký pěkný... Já nechci tento, ten je tak hnusný, ty vole. Jako tam ty packy, jak se točí a jak to hnojí, tak... Na, co se týče... tady máme krásný traktorek. Takže toto... Dolu? To jsem nechtěl. Ty vole, čím jsem to... já jsem to zapomněl. Jo, že bych si chtěl koupit nějaký modovaný... jak se to řekne spisovně? Fekal. Nějaký modovaný fekal. Každopádně, ještě jsem chtěl ukázat. Změnil jsem si... převody. Na jedničku tedy těch 8 a 9, takže 8,5, 9. Na dvojku 14, tak jak jsem chtěl, protože na ty polní práce 14, vidíte, na sbírání, na sekání trávy, všude se hodí těch 14, plus minus. Jednička už je fakt něco pro, já nevím, pro nějaké těžké brány, když už to nepojede na dvojku, tak to pojede na jedničku. Nebo třeba do kopce to pojede na jedničku a z kopce to potáhne ta dvojka, že? Trojka, takové jakoby přejíždění přes pole, 23, 24 si myslím, že je tak akorát. A čtverka už je cestovní rychlost, tam už to jede naplno těch 43 zhruba. Takže tohle jsem si poladil podle sebe, nevím, zkuste si to tak, jak vám to vyhovuje.
Tak, já se to tady zapnu, stoj ty vole! Kurva, ty brzdy vole mě trošku serou, jakože. Jak? Jo, to chce ještě i kardan. Ne. Jo, X. To se X-kem ještě zvláštila. Pěkné, tohle bych se chtěl držet, to vypadá dobře. Tak já jdem na tu jámu se kouknout. Na trojku pěkně. Převozní rychlost. Tyhle, teď jsem zvědavý, co nám to ukáže, jestli nám to něco ukáže. Tak, nakladač tam je. Možná, že na... všechno tady je, ty vole. Je to normální, teď to je všechno. A teď ještě, aby se to zašlo lísovat. Ne, to se nelísuje. No tak já nevím, budu to všechno převážet asi, no. To vypadá. Takže převezu to do té normální jámy, která funguje a hotovo, to neřeším. No, asi to tak udělám prostě. No. Viděl bych to tak, že... Takže prostě si s tím pohraju trošku a všechno to převezu tam do té druhé jámy a nechám to kvasit. Tam se vleze vlastně mega. Takže to budeme mít naplněné ze 40%, což jakoby... Si myslím, že je v pohodě. Dobrá, kdybyste měli nějaké... jako předběžný plán by byl, že to všechno převezu do té druhé jamy, takže si tady můžu hrát nakladačem konečně zase. A kdybyste náhodou měli nějaký nápad, jak se to dá slisovat, nebo víte o nějakém způsobu, jak by se to dalo tato jama slisovat a nechat skvasit, tak určitě pište do komentů. A já vás nechám, nebo nechám to do příští epizody, kdyby náhodou něco, tak to uděláme ještě jinak. A tohle bude všechno, vypadá to, že konečně po těch 11 dílech prací a všeho to vypadá, že konečně se na nás usmívá trošku štěstí a už i ten vydělek. Takže nějaké penízky budou. Budeme teď v příštím díle možná. Jo, v příštím díle bychom mohli dělat ty balíky konečně. Pokud nebudeme ještě tady nějaký čas trávit tím převážením a vším. A to je zatím všechno. Co se týče Magnuma, stáhl jsem několik Magnumů a ani jeden z nich není tak pěkně udělaný jako tyhle pumy, nebo tahle puma, nebo spíš tyhle, oni jsou všechny pěkné. Tak ani jeden z nich fakt není tak dobře udělaný jako tahle puma, což mě trošku štve. Jeden takový jakože přibližně podobně zpracovaný model jsem našel. Teď si do něho dávám tu převodovku a všechno a chtěl bych si ho vyzkoušet a pokud by se líbil, tak bychom ho asi používali na ty těžké práce, protože je to 400 koňový traktor a na 400 koní nebo 400 koní už utáhne i tenhle úplně největší Lemken, který jsem používal kdysi ve farmingách 2009, tuším. To byl takový nejrozšířenější kultivátor a my jsme ho tahali úplně za vším, za zetorama, za malýma, velkýma zetorkama. Jo a tady ty ostatní sračky, to už byly přežitky, už bylo něco nového. Kromě tady toho, ten byl 2009, tuším, nebo 11. A tento taky. Horš. A tady ten už tam nebyl. A tady ten Wetherstat je nový vlastně tady v 15, podle mě. Takže to by bylo všechno, děkuji, že jste se dívali, doufám, že se vám epizoda líbila. A pokud jo, tak víte jako vždy. Takže se mějte a čus.